Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Václav Havel představuje, řekl bych, docela podstatnou součást mého života. Já jsem ho poprvé viděl, když jsem byl student v prvním ročníku na vysoké škole. To byla taková ta stávka, která reagovala na zahájení normalizace na podzim roku 68. No a pak jsme se v různých fázích života tak či onak setkávali, ať už na Hradečku, kde jsme jeden čas intenzivně filozofovali, až tedy po tu finální pasáž, kdy on teda už byl tím prezidentským důchodcem a stále jsme spolupracovali na mnoha věcech, ať už to bylo v Americe, v New Yorku, kde on několikrát byl i u nás na návštěvě, a nebo pak tady v České republice byl si jeden čas ředitel knihovny Václava Havla, takže si myslím, že jméno Václav Havel je pro mě jméno, který má zcela konkrétní tvar a obsah. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? No tak asi ty vzpomínky, kdy on vystupoval na tom Václaváku nebo na těch náměstích, tak on měl ten historický charakter, projev v Kongresu Spojených států v únoru roku 90, jsem to připravoval, takže jsem seděl a koukal jsem se tam na něho. Ale kdybych měl něco specifického vypíchnout, tak řekl bych, to když natáčel Odcházení, že si teda mě tam také zvolil pro takovou mini roli, ale když člověk viděl, jak sedí na té režisérské stoličce s tím megafonem a plní si svůj dětský sen, že natáčí film, tak to si myslím, byl zážitek velice silný. Ono vůbec to téma odcházení politiků je politiky zanedbáváno a Václav Havel, když se odcházením politiků zabýval, tak prostě byl to Václav Havel v tom plném slova smyslu dramatik, režisér, politik a člověk, který má takový ten přirozený přesah přes ty věci všednodenní a jak se vidí tak trochu až za horizont těch věcí. Takže Havel odcházející, myslím si, to bych asi uvedl na místě prvém. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Asi bychom diskutovali o současném stavu světa, který je prazvláštní, řekl bych, šíří se v něm velké množství nejistot, otázek, strachu a to, co v něm chybí, je jakási havlovská naděje. Taková ta naděje, jak on vždycky říkal, tak se to opakuje v učebnicích, že to neznamená, že věci dopadnou dobře, ale že dává smysl a důležitost tyto věci dělat, ať už to dopadne jakkoliv. Určitě Václav Havel by dneska kladl mnohé otázky, měl by k tomu jistě co říci a mě by strašně bavilo s ním o tom vést dialog nebo bavit se s ním o tom, jak jsme činili v době, kdy byl ještě živý.